Joj, oba dva pruty, ty vás, sledejte to. Oba dva pruty, fakt že jo? Který mám brát první? A tak. Ježišmarja. To musíš vydržet. Dobrý den, já vás všechny zdravím pro obrovský úspěch prvního videa, kdy video dosáhlo 300 lajků během nějakých 7 hodin. To naprosto vyletělo do nebe, všichni to sledují, všem se to líbí. Takže dneska, jak jsem slíbil, ve ten speciál budou to ďábelské toasty od Hame, směs na topinky, že další z těch speciálů, z reklamy samozřejmě. A když tohle to video vlastně dosáhne, nejme tomu 400 lajků a tě sranda, tak uděláme i ten speciál s gulášem, což si myslím, že bude hodně velká sranda. A myslím, že už na to bude umění fakt něco jako přelstít. Samozřejmě ďábelské toasty je taková docela známá, stará věc. Prodává se to hodně dlouho, hodně co mě na tom děsí je to, že tam rajčatový protlak a takovýhle věci, které úplně si myslím, že ryby nemilujou, ale přesto na to něco zkusím chytit, takže se pohodlně usaďte, zapněte si třeba televizi nebo tak a dívejte se, jak to dneska na to půjde. Toasty. Takže jako první věc si samozřejmě musíme vyrobit těsto. Budeme potřebovat klacek, který jsem našel z minula, paráda. Toasty, ďábelské, od Hame. Dál budeme potřebovat, kde to mám, tamhle, pardon, mám to daleko. Tady nějaký šrot, tohle je 50 na 50, klasika, pšenice, kukuřice, smícháte to, dáte hrstičku toho, vznikne vám takováhle směs, která docela dobře lepí, ale přitom se docela rychle rozpadá. Takže začneme tak, že samozřejmě vykydneme přibližně polovinu této kvalitní konzervy, tentokrát řeknu konzerva, protože je železná, a zhodnotíme, co uvnitř najdeme. Takže otevřeme tento zázrak. Vypadá to jako takový dvakrát přetrávený lečo. To je to trošku o dost lepší konzistence, i snad by to člověk normálně ochutnal úplně v pohodě. Je to docela stará známá věc. Vyrábí to hrozně moc dlouho, je to taková ta lepší věc od Hame. No dobře, vykydneme toho půlku takhle, přibližně polovinu. My jsme toho neměli moc. Aromu to má extrémně zeleninovou, to klasika. Je to samozřejmě mírně pálivé, takže máme rybí Robin Red od Hame. Teďka to zase musíme klasicky zahustit, aby to šlo dát na háček. Ale tento chlastá ještě víc nežli ten tuňák. Vidíte. A snad bude mít i barvu tohleto. To je takový divný cibulový lečo, když to takhle mícháte, ono to začne uvolňovat všechnu tu aromu zhruba v té plechovce, nebo teda aromu, ono je to největší pravděpodobností něčím dochucený a přivoněný, pak si ještě přečteme složení, to taky asi bude divoký hodně. Tak si to takhle, vidíte, jak to žere ten šrot ještě pořád, je to ještě docela málo. To je ještě moc mokrý. A sypu tam všechno. Bude těsta jak pro armádu. No samozřejmě ta plechovka má 180 gramů, takže je přibližně dvojitá proti tomu tuňákovi. Ale je v ní samozřejmě mnohem víc vody. To už je evidentní. No, co půjde to mačkat? Jo, už to půjde, paráda. Teďka jsme to takhle rozmíchali. Tak to budeme muset zamačkat na nějaký koule. Předpokládám, že je to opět masný jako prase. Jako asi všechno v těch jejich konzervách. S kým jako udivuje, že někomu vyjde líp udělat to masný, jak to udělat vodnatější.
Jo, ten to půjde. Trošku to promačkáme. Boucháme tam i to ostatní. Dá se vlastně takovou, dá se říct, zeleninovou pomazánku. Nejvíce z toho cítí cibule, paradoxně. Necítíte z toho jako nějaký maso, nebo tak je to takový, jakoby lečo, když to tak řeknu. Takhle trošku to ještě pomačkám od sebe. Ono, čím víc to propracujete, tím to bude lepší nakonec. Ono to prostě chviličku trvá, no. Tak. Jo, už začíná mít masný ruce, to je přesně ono, to co chcete. Když ten olej začne líst ven, tak je to většinou znamení, že už je to tak nějak hotový. No, to by bylo, jak vidíte, konzistence docela ujde. Si myslím, že náček to bude v pohodě, no jsem teda fakticky zvědavej, co na to chytíme. Ale mě zeleninová pomazánka už je docela velký challenge. Ale myslím si, že nějaká ryba na to určitě přijde, takže snad chytnu i na kamínek, nebo nevím, jak to vysvětlit. S těmi takovýhle blbosti mám většinou štěstí. Tak, ďábelské tousty. Těsto z nich, takhle to vypadá. Mastný je to, klasika. To prostě něco jako lečo. K tomu asi bych to nejvíc přirovnal. Tak jo, budeme připravit pruty a nahodíme to. To vlastně vypadá nastražený to těsto přímo na háček. Do krmítka dám trošku šrotu. Je to samý vlastně, z čeho jsme vyráběli ten základ, těch 50 na 50. Trošku lepší, že ono vydrží větší švihnutí. Zřejmě v krmítku mám olovo, protože opět fouká, takže očekávám zase vlny. Já doufám, že nebude moc fučet, ale přeci jenom olůvko si tam to nechám a pojedem to tam hodit. Takže dneska je voda čistší, pač nejsou ty vlny. Vzal jsem si erární pantofle. Takže máme to pěkně nahozený, ďábelský toustíky jsou tam. Jsem zvědavý, jestli na ně přijde nějaký záběr. Myslím, že ryby by tady mohly být. Je docela teplo, sluníčko, mohly by sem vjet. Takže jsme mohli nějaký ty záběry udělat samozřejmě. Jsem si úplně jistý, že to přechytá tu nějakovku, protože ta byla opravdu hodně unikátní. Ale myslím si, že něco nakonec určitě na to přemluvíme. Takže aktuálně to tam už celou jednu hodinu dokonale leží. Bez nějakého obrazu nebo zvuku. Takže došlo vlastně k tomu, co bylo avizovaný. Že pokud to nebude žádný to pohyb, tak tam zkusím dát něco standardního. Dal jsem tam teda jednu to medovku. Myslím, že každá ryba se šrotem tohle to ráda žere. Není na to problém udělat hodně rychlej záběr. Takže uvidíme, jestli tady teda ty ryby jsou, anebo nejsou. Tak záběr brutální. Vidíme, co na tom bude. To je právě ztestování paštík. Ryba sebou docela obstojně klepe. Tady mě je to taková maličká pozvánka na nový díl Atraktoru od Hame. Vychytám na ďábelské tousty.
Něco na tom nakonec bude. No, už jsem někde viděl ocas. Proto chňap tohle by měl 20 kilo. Takovou jízdu už nepamatuju hodně dlouho. Plává docela ochotně, než si zase samozřejmě uvědomí, že je u toho břehu. Tak kde pak je, ale tady je před námi. No, je docela solidní. Takovej lepší berňák. Dívejte na to. Na ďábelskýho tousta. Počkej, tam nechoď. Pojď sem, pojď. To je nejlepší místo. Krásně za tlamku. Tak už pojď k nám, pojď. Takový solidňák. Sice dlouhej. Ale tousty mu chutnaly. Tak utíkej, pustíme tě. Je tam nebo není? Je tam. Další ryba na tousta. Takže by najeli. Tam bude. Je to pomalu. O, jaký krásný cejn. Zbalil ďábelskýho tousta. Počkej. Pojď sem, pojď. Dobře. Tak takhle. Ty seš divokej. No nejdřív tě ale musíme z toho háčku sundat, kámoš. Když si na něj vlezl. Ty jo, jsi pěknej, krásnej cejn. Pustíme ho? Na ďábelský toast. Je tam něco? Nic na tom není, přátelé. A když to něco pořád popotahovalo jenom. Další. To pěkně chňapnul. To vypadá něco asi menšího trošku. A vlastně začaly ty ryby jezdit až teďka, když už to mám zbalit. A někde před námi plave. Vidíte ho? Tak se pojď ukázat. No a teď si uvědomil, už by taky mohl udělat nějaký ten bordel. Ale tomu tousty chutnaj. A přijde mi, že je ta ryba zase o něco větší, než byly vlastně ty první. Vidíte? Pojď k nám. Než se tam zamotáš. Pojď. Pojď, tady se pouští. Tady se odložíme prut. Tak. No, ukaž se, lumpe. No. Ale jo, je trošku lepší.
Je mi, že na tady to pálivý. Počkej. Ještě ne. Ještě ne, já vím, že chceš zpátky. Ale musíme ti to než vyndat. Musíš prostě vydržet. No. No, koukejte na něj. No, utíkej, divočáku. No, je tam další. Musím říct, že za poslední hodinu je to záběr vedle záběru. Jak zalezlo to slunce, trošku se ochladilo. Vrni za chvilku vylezou komáři. Já to tam ještě jednou nahodím. Takže za hodinu vlastně máme kolik? Tohle je čtvrtá ryba. Jeden záběr. Padák do prázdna. A teda tak byl vzteklej, tak najednou jde jako beránek úplně. Co ta ohejbá prut. Nějaký lump. Zalíbilo se mu to a to tady je. No jasně, to ví, že jo, ani náhodou. Víte? A teď prostě do toho druhýho, jako naschvál. Kde pak jsi? Tady. Tak, povol se pěkně. Víš, že to jsou víry, já kdyby měl 10 kilo. No pojď. Pak jste byli celý den, jste se někde flákali, že jo? No, to je mi jasný úplně. Tady na vás čekám, až konečně přijdete. No, vy máte prázdniny, že jo? Tak proto. Já zapomněl. Vy se rekreujete. Kde jste byli? V zátoce vzadu? No, ukaž se. Ty jsi to pěkně zbláznul, viď? Počkej, musíme ti to opatrně vyndat, aby jsme ti nepotrhli. Ty jsi to chytil. Dobře, šikovnej. Utíkej. No a právě teďka vlastně za poslední hodinu od 5 do 6 jsme měli na tyhle ty ďábelský tousty vlastně 4 ryby. Jeden záběr to prázdná, teďka tamhle propadnul škubem, takže z toho už taky nic samozřejmě. Stihnul se zbavit háčku. Že vlastně 6 záběrů za hodinu, vidíte, že ty ryby konečně přijeli. To samozřejmě je úplně to na prdlačku, protože za chvilku to zbalím. Ale rozhodně s tím těstem, tady těma toustama, ještě vyrazím, protože vidíte, zbylo mi toho celkem dost, takže ještě natočím nějakou pořádnou akci s nima. Rozhodně si myslím, že když tam ty ryby trošku budou, tak okamžitě zachytáme. Přitom ty tousty jsou trošičku pikantnější, takže úplně ty nejmenší ryby by je mohly ignorovat celkem. Protože tyhle ty malé ryby nemají úplně rádi pálivý, spíš mají radši sladký, nebo prostě takový ten lehkej, dá se říct, takový ten jemný šrot, který jim prostě dělá mraky. Ty komáři už jedou, no, jsem ho perfektně rozmazal, fuj. Že tak, já myslím, že ještě obětuju jedno přehození, uvidíme, jestli ještě něco hodně rychle přijde. A potom asi už rovnou skokem, vlastně střihem vás vezmu do toho dalšího dne, kde právě zkusíme někde nějaký hlubší vodě, co to bude právě provádět. Si myslím, že tam, kde je to hlubší, tam budou ty ryby trošičku prostě větší. Tady je to takový hodně mělký, rovný, placatý. Nemá sem ani asi žádná větší ryba důvod přijet, jsou tady hlavně tyhle ty menší, tyhle ty 25, 40 a pak je tady pár těch větších, tady k těmto 50 číslům, ale už třeba na 60 je to docela těžký a pak je to spíš lepší, když to takhle hodně spadne a už se tady všude dá chodit a pak tam dál už jsou ty hlubší místa, které jsme si ukazovali v zimě, když jsme právě hledali ty fleky, což je aktuálně nějakých 250 metrů, což je hodně. Ale pak když to sleze, tak je občas šance k tomu dohodit, když třeba člověk tam vleze to pod ten pást nebo tak a prostě dají se tam ulovit trošku lepší kousky než jenom tyhle ty 2,5 kila.
Myslím, že nějaký ten 60-65 by se tam ukázat měl. Přeci jenom to trošku hlubší místo, trošku je to tam členitější, aspoň to minimálně. Prostě na takových plackách, vidíte? Asi ho tam máme. Nebo nemáme. Těžko povědět. Ale je tam něco. Něco jsem tam cítil. Co to bude? Třese se to. Já si myslím, že vím, co to bude. To bude ten placatý zloduch. Aspoň si umyju nohu od komára. A vidíte, že i na ty toasty jdou a přitom jako pálivý úplně cejní nemilujou. A jenom prostě je to ryba vedle ryby. No co to je? Jo, je to on. Pojď k nám. A tenhle je asi z těch všech úplně nejmenší. To je jak struh. Koukejte na něj. Pojď, zamotal jsi to. Kdo by to kdy řekl, že cejny takhle vsteklej. Koukejte, jako střela. Tak, pustíme tě. Cejnek. Utíkej. No vystřel. No už to pochopil. A zrovna než chystám prut, tak tam zase něco skočí, že jo. A teď to jezdí jako vsteklý. Celý den, když to mělo brát, tak prostě všechno jen ne záběry. A teď prostě strhat pruty, no. Tak ještě jedno přehození a balím to pro dnešek. A to už jsem říkal třikrát, takže. No, pojď se ukázat. A jednou ty toasty jezdí jako steklí, no. No. A je to náš klasický lupič. Taky ty napálivý, takže moc selektivní to není proti ním. Pojď. Oni byli to na party, no, a teďka přišli. Jsou hladoví, že jo? I ty. No jasně. Vyndám ti to. Pustím tě. Utíkej. Nepřipravil jsem tenhle ten druhý prut, jo. Teďka jsem ho zrovna to pustil, jo. Je to tam spadlo. Bože, bože, bože. Prostě jen to tam bouchlo. Minutu to tam leželo. To je kolik? 8? Asi jo. A to je zase nějaký takovej malý lumpík. Pojď lumpiku. Já bych chtěl, aby to taky sežral třeba 10-kilovej. Jenže to by to k němu muselo vůbec propadnout. Přes ten ty lupiče. Evidentně najeli v hejnu. Vrátili se. Od někud. A teďka, vidíte, tady je, tak pojď. No, tady je, milovník ďábelských toustů, ale krásný kapříček, počkej, netahej se, počkej. Ukaž se, pojď se ukázat, pojď. Taky jsi krásnej. Jo, ty budeš nádherný. Patrně ti to dáme. Tak, no ty jsi nádherný. No, utíkej domů. Takže, poslední nahození. Takže ještě můžeme stále chytit dva. Vidíte, tak za hodinu a půl se to neskutečně rozjezdilo prostě. Klasika, přijeli, vrátili se, byli pravděpodobně někde na nějaký volný vodě, tam se slunili a teďka dostali hlad a skáčou úplně po všem, co tam spadne.
Takže jakmile to tam mají, tak prostě toasty okamžitě upalujou. Takže ještě jim teda dáme čtvrt hodinky. Pak to půjde z vody. Už jsem taky celkem hladovej. Na ty toasty fakt nemám chuť. Takže ještě může být, já jsem tam těch toastů přidal, já jsem tam vysypal zbytek té plechovky. Tam vlastně to bylo. Trošku jsem to ještě přihustil. Jen tak jsem to nechal, teďka je to takový hodně jakoby drobivý, sotva se to zmačká. A prostě jakmile to tam spadne, tak už o to hned něco projevuje zájem. Tak pojď. Je, hele, nějaká větev. Už jsem se lekl, že by ten záběr nepřišel. Vlastně všechny ty ryby, teďka koukám, je přesně 6:30, když jsem koukal to na telefon. Máme 6:30, takže za hodinu a půl všechny tyhle ty ryby se na to chytily vlastně. Přijeli a jak prostě vidíte, když tady ty ryby jsou, tak prostě budete tahat, jen to tam spadne. No a on se sklepal, ale započítám ho. Aspoň ho nemusíme zvedat z vody. Soháček. A tak ještě jeden hod, ale poslední, už fakticky poslední. A vsteklej, koukejte. Jo, je tam. Tak naštěstí už nemám v kyblíku ani žádný šrot, takže konečně to můžu zavalit, už mě nechají snad. A většina těch závěrů právě přichází z tady té mělčí zóny. A v té hlubší je celkem klid, ale tam teď vlastně přišel ten jediný obstojný kapr. Jinak pořád chytáme jen ty lupiče. Hej, to jak zase plave, je to vůbec kapr? Ale není to kapr. To je ten placáček. Ti chutná, jo? No jo, no. Tak se ukáž, lupiči. Na ďábelský toustík, tak ho pustíme. A hned vystřelí, paráda. Tak se mi to líbí, tak to má být. Takže přátelé, já to teďka zbalím a my střihem skočíme do toho dalšího dne, kde vlastně zase budeme testovat tady to těsto, akorát někde v nějaký hlubší části, aby jsme měli šanci chytit něco trošku většího, aspoň kolem 2-3 kilek, protože tady prostě to nemá šanci ani propadnout, vidíte, že za takovou chviličku prostě je hromada ryb, jakmile přijeli, tak nic se tomu to nemůže bránit. Jsou tady samozřejmě první, jsou nejaktivnější. Je asi tak k tomu. A jak vidíte, zachytáte si s tím, když to prostě přijde, tak to jezdí jako vsteklý. Pořád a pořád. Skočili jsme na těch kamenech. Tady je to vlastně nejhlubší část. Já doufám, že tady bude nějaká větší ryba. Víte, že je to docela neklidný. A co mě velice těší, že je tady maličkatej plůdek všude vidět. Takže tenhle ten prut hodíme tadyhle rovně. Samozřejmě se, že já musím skoordinovat na těchto kamenech, abych to vůbec nahodil. Už možná nerozbil si hubu. Tak. Šup. Nebudu to daleko házet, tady je takový náplav. Druhý prut už zkusím dál. Vidíme, jestli je něco blízko. Víte, že ta voda enormně spadla. Už jsme skoro na konci těch kamenů. Ale já myslím, že tady ještě nějaká třeba trošku lepší ryba zůstala. A třeba i něco chytíme. Takže máme to nahozený. Můžete vidět, tak deštník mám. Doufám, že mi neuletí při prvním větrným to porybu. Si mám tady židli, takže jsem si mohl sednout do té díry. Vidíte, že tady, kde sedím, jsme posledně měli stojan, když jsme tu chytali. Dneska je voda tamhle, to bylo před týdnem. Docela
dobrý propad. Zase klasika, tady bohužel se hladina moc neřeší, jakmile je potřeba elektrika, tak se prostě to pustí, kdyby tady mělo být půl metru všude. Mě to překvapilo, letos je to teda extrémně spuštěný, to většinou bývalo až ke konci prázdnin už takhle. Na chvilku tamhle vyleze celá ta pláž, bude to tam na půl metru. Uvidíme, jestli v létě tam nějaký větší ryby vyjedou a budou se slunit. Jenže ty se bohužel jenom sluněj, málo když se něco podaří chytit. A jednou jsem tam na popku při 40 chytil 5kg kapra. To byla celá sranda. Viděl jsem ho tam skoro plavat, jak tam bylo mělkom. A dneska máme druhý den testování těch toustů. Tady na té hloubce, vlastně posledně to začalo brát až někdy v 5 hodin. Což je ale paradox, protože ať jsem psal s kýmkoliv, kdo byl ať už z druhé strany, nebo i nahoře, tam jak je vlastně přítok váhu do té přehrady, tak vlastně každý říkal, do 5 jsem neměl ani poškup, jo, jak kdyby to prostě nikde to nebralo, prostě každý byl bez záběru a pak od 5 hodin to začalo prostě brát jeden vedle druhýho. Tam kamarád to nahoře chytil 4 kapry, z druhé strany chytil kámoš 2, takový lepší trošku, takových těch 45, 55, ne úplně ty nejmenší. Zřejmě velký ryby na ty je zatím dost brzo, ty nejsou nijak jako ještě koncentrovaný, plavou 2-3 u sebe, nic víc. Většinou bývá bída, to je nejlepší až tak, když potom přejdou takový ty tropický prázdninový hici, tak až jako potom, když to trošičku ještě víc to vyklesá, tyhle ty vlastně okrajové části začnou úplně mizet a je to vlastně suchý, dá se potom chodit, tak potom tam na těch hranách vzadu se najednou začnou ukazovat trošku lepší kousky a dají se jich chytat, přeci jenom teďka je to na nějakých 600 metrů k zavážení na takový ty lepší místa, což je pro většinu rybářů dost jako nerealistický. Takže ještě potřeba počkat, samozřejmě medvědi se tu toulají jako každý rok bohužel, takže navíc ne, že máme jenom kratší sezónu, ale ještě dost nebezpečnou, protože nikdo to není prostě schopný odstřelit, každý se toho bojí. Už je to opravdu, já chápu, že je to chráněný zvíře, ale prostě je jich tady stovky, ale je to úplně všude, prostě to ve vesnici to lidem krade slepice a nikdo s tím nic to nedělá, jako je to už směšný, když máte u vesnice vlastně, která je 10 km od města velikosti, nevím čemu to přirovnat, Kolína trošku menší, tak Kolín, takové, co na Moravě, takový ty, no prostě takový ty středně velký města, že jo, nějakých 30 000 lidí a prostě jim tam volejí za jich medvědi, jo, tak to je jako dost na hlavu už, no, to prostě vystřílet, tady bylo bezpečno, protože se má člověk strach s dětma jít třeba, jako jo. Akor tady třeba stanovat, ať se podíváte kam se podíváte, tak tady prostě nikdo nestanuje, to jsou prázdniny, jo. Jo, jo, je tam. A, máme ho. Vidíme, co jsme chytli. Vypadá, že má více jak 25. Celá se brání. Dvacet minut tam ty tousty ležely. Už to ten kapr stočil. A tak ní mě sebou klepe, docela nerad bych, aby se vyříznul, protože to je takový signál, že se to klepe, že to krmítko se mu podařilo někde trošku vejš zachytit na ty šňůrce, je tam vrajbě obmotaný, jak vystřelil a nechce úplně dolů. Takže co tam bude? Asi 10 kilo to nemá, ale je lepší jak na té pláži určitě. Vidíme, až se nám předvede. Zhodně kapr, je to bernej,
podle tahu. Ale kurva nemůžu vidět. Tříská tam o ty šutry. Tak se pojď ukázat. Viděl tamhle? Už jste ho viděli určitě. No, tady je. No. Víte, tady jsou ty ryby trošku větší, pač je tady větší hloubka. Podaří se nám o tu vyndat snad, jo. Tím druhý prut a tím klidnej. Koukejte na něj. Pojď k nám. Tak ještě ne. A díkám, no. No tak, už by stačilo, ne? Kde teď bude dělat binec? Tak už pojď. Pojď ke mně. Ještě ne. Já tam nechci na mě padnout a nechci dostat vlnou. Ne, tam. Tam ne. Tam ne. Tak je. Ty vlny ho vždycky rozdivočej. Pojď k nám, pojď. Tak už tě máme. Patrně ho osvobodíme ve vodě hnedka. Víte, pěkný kapřík to je. Krásně mu to sedí dole v klamce. Ukážeme si ho. Tak, pěkný. Dvoukilová rybička. Utíkej. A my tam jdeme zase nahodit ty toasty, protože i tady toasty jezdějí prostě. A berou je trošku lepší ryby, tak snad potkáme něco většího. Mě se nezabít, protože ten prostor je tady dost hroznej. Ale jsou tu, no. Máme tam dalšího. Vypadá to tak. No, to je hudba. Už jde. Jedem. No tak pojď. Juj, ten je vzteklej. Vypadá to, že ten druhý prut leží v nějakým náplavu, protože je hluchej. Tak asi zkusím přehodit. Doufám, že mi samozřejmě pojede do toho druhýho. Tamhle je před námi. A to takové jenom po poskočení, škubnutí, schodil ten swinger. A pak asi až když si uvědomil, že je na prutě, tak konečně začal trošku vzdorovat. Myslím, že bude menší než ten první, o trošku. Ale stále lepší, jak tam na tom posledním místě, tam kde je opravdu hodně těch drobných ryb, který prostě na to neustále útočí. Jen to tam spadne. Tady máme šanci aspoň pochytat trošku něco lepšího. Vidíte? Se trošku lepší kousek. A na to, že je tady hejno nějaký těch 45. Takže ten je, dá se říct, stejný jako ten předtím úplně. Vidíte? Jak pstruh. Mám rád jen tyto menší, oni jsou takový aktivnější, přece jenom taková ta větší ryba a už pak jenom tak konstantně táhne. Nemáte tam takovýhle zážitky, že vám to vystřelí to nebo to. Vidíte, paráda. Pojď k nám, pustíme tě rychle. Pojď, musíme nahazovat. Vidíte, zase krásně dole zaseklej. Ten ty háčky jsou fakticky super, nemůžu si na ně stěžovat. Vlastně se na ně vytahal desítky ryb a to mám pořád ty původní dva, sice už polovina hrotu je ustrouhanýho. Hejte se, tohle už někdo chytil, to je možná, že dokonce i my, ani bych se nejdivil. Pojď, lumpe. No, už tě půjdem podebrat.
podebrat, vyháčkovat samozřejmě. Pojď, půjdeš do vody, neboj. No, je tady. Víte, tady už ho někdo chytl. A patrně ho pustíme, běž. Tak si praštil ještě. Si znamenalo, běž někam. Dobře, tak zase nahodíme. A ten druhý prut asi přehodím. Vypadá tichej. Asi to leží v náplavu, no. Tady je takový bordel a... Ještě jsem vám samozřejmě nepřečetl to složení těch ďábelských toastů s tradiční recepturou. Happy pay. Máme to, tak já vám to přečtu, jo. Masovo zeleninovaný sterilovaný výrobek. Konzerva. A fakt to konzerva je, protože je z kovu, jo. To není ten plastový humáč. Hele, máme tam hovězí maso, cibule, z toho asi smrdí tak nějak to úplně to nejvíc, vepřové maso, paprika, rostlinný olej řepkový, vepřové kůže, rajčatový protlak, feferony, seler, solící směs, sůl, konzervanté 250, cukr, pšeničná bílkovina, nevím, co si představit pod pšeničnou bílkovinou, lepek asi ne. Koření ocet, jo, může obsahovat stopy soji, mléka, vajec, výrobek je pálivý, minimální trvanlivost, pokud asi to neschníje, plechovka, skladujte v suchu při teplotě 0 až 28 stupňů, po otevření skladujte v chladničce do 10 stupňů a spotřebujte do 48 hodin, má to značku Klasa, no jako podle mě to Klasa je, ty bláho, protože to jezdí, ale výživové údaje, jo. Hry je jenom 215 kcal, takže naštěstí to není až tak to masný. Ale to je jedna z takových těch věcí, které se jako v nouzi dají sníst, jo, který ještě jako u čeho úplně neokroutíte hubu. Protože vypadá to, že docela ta původní receptura i zůstala, nejsou tam žádný gumy a podobné sračky jako v té předchozí. Protože samozřejmě ta guma, guan, nebo jak se to jmenuje, se tam dává z toho, aby to nasálo vody víc, ten vlastně tento výrobek. A se říct, že hromada v tom výrobku je prostě voda, jenom nic jinýho, že jo. Zřejmě pak nějaký ty roztírací šmejdy, prostě místo, aby to bylo kvalitní, pevný, tak jen aby to bylo prostě za dobrou cenu pro ně a co nejvíc na tom to namastili, no. Ale jako myslím, že tohle to zrovna je z těch jídel jako jí to lepší, no. Jako sníte to, že když máte hlad prostě půl dne, tak je to lepší, jak je to lepší jak hlad, no, ale tak není to žádná pecka, tak to musí přitáhnout, nedá se svítit. Ale jako myslím si, že zrovna ten ty toasty, to je takový to lepší, no, co můžete od Hamé koupit. Samozřejmě myslím si, že je to fakticky jenom z nouze, jako je mi docela líto lidí třeba, který to musí třeba v práci jíst to nebo to, protože nic lepšího neseženou v tu chvíli. Myslím si, že jako na každodenní konzumaci to rozhodně to není prostě. Jako to plnohodnotné jídlo to není a samozřejmě jsou i rybáři, kteří to dokážou jíst celý týden, jsou na nějaký to výpravě, ale na mě je to strašný, jako to snad radši lepší si normálně rybu chytit, že jo, a normálně si ji prostě upíst, nebo já nevím, ale tohle to jíst celý týden, tak prostě bych si to asi hodil, jako. Joj, oba dva pruty, ty vás, sledejte to, oba dva pruty, fakt že jo, který mám vrát první. A tak. Ježišmarja. To musíš vydržet. Fakt že jo, nekecám, není to přes sebe nic, nebo aspoň hádám, že to není přes sebe. Tak tohle to je psycho. To pak ho máme. A jo, ještě tam furt je. A jo, musíš vydržet, no. Kde je tenhle ten? Že ten jde až do Ameriky. Budeš v Trnovci za chvíli, stůj.
Nebo je to přes sebe? Já ti nevím. Teď už bych se ani nedivil. Tak a kde pak je? Vidí ho někdo? Já ještě ne. Ajej. To tam sta někde zabetonoval, ne? Tamhle je. Vidíte ho? To zrovna. Aha, je to přes sebe, ale teď nevím, jestli to udělal on. A nebo... Pojď k nám. Poplav. Aha, ona ho nepustí, ta druhá šňůra. Musíme to... Teď to snad půjde. Pojď sem. Pojď k nám, pojď. Tak nevím, jestli to přejel až teď, anebo uvidíme, až to vyndáme. Pojď. Pojď k nám. Ale měl jsem to hozený dost od sebe, takže to nedává smysl, jak by to mohl přejet. Nevím, jestli na tom druhém prutu ještě něco je. A tenhle ten to podle mě zamotal. No, tak už pojď. No trošku blbě se ho přitahuje, jak je v tom druhém prutu. No, pojď. Rychle, rychle k nám. Pojď. Jak ses tam zacuchal. Počkej. Dáme. Tak, rychle vyndáme. Ještě ne. Pojď sem. Jako naschvál, jak je v tom zamotanej. Pojď sem, pojď, vyndáme to. A pustíme tě hnedka, slibuju. Už to půjde. Ukážeme si dlouhej místní kapřík. Jo, je tam člověče, fakt tam je, nekecám bohu. Cítím ho na tom prutě. Teď to musím rozmotat. Hodně rychle. No fakt tam ta ryba je, opravdu jsou tam dvě. Ty vole, tak na jednom prutu je to zamotaný. Jak to tam drží? Ježiš, to je malér. Aha. Úplně by ten druhý mi furt do toho neškubal. Já jsem říkal, že jsou tam dvě ryby. No. Už. Super. Takže tohle ten může ujíždět, víte, fakt tam je. A teď ho musíme zdolat. Tenhle ten prut odložíme a jdem pro ten druhej. Zvědavý, co tam visí. Vidíte? Feedry, na co feedry? Když stačí paštika. Tak, jdeme na to. Ježišmarja, to krmítko je až tady. Tak doufám, že nespadne. A vypadá to, že je dobře zaseknutej. Absolutně netuším, jak je ta ryba veliká, protože to krmítko až tadyhle přede mnou teď funguje jako zpětný olovo. Doufám, že si jede. Nechápu, jak asi ty kapři jeli okolo sebe a hodili si to přes sebe, no. Vidíte, tamhle to 80 gramový krmítko skáče z vody to venku a ryba je až někde, kdo ví kde. Ale už vypadá, že klesne. Super, vypadá to, že kapr to pochopil, že má jít k nám. Teď uvidíme, co na tom bude, no. Tam, že na tom nebude. Třeba Saint, byla by to docela komedie.
A už vypadá, že to krmítko dojelo. Ale fakt na tom je, co je, no nekecám vám. Aha, jo, co na tom je? Teď se nám to ukáže, hádám. Je to nějaký bojovník. A tamhle jsem ho viděl. Vidíte? Opravdu nekecám, druhý kafr. Jožiši, pojď k nám. Pojď, my dáme ti háček. A příště mi nemotej pruty. Pojď. Vidíte? Taky za hubu. No, ne, tam tudy, tam je kámen. Hodíte to na něj. Vidíte, jak se třel, jak je ta ryba zbouchaná. A právě nechci, aby se narazila zbytečně. Tak. A už tě máme. Už tě máme. No, ty seš krasavec. No, založil si rodinku, jo. Našel si pěknou jikrnačku. Užili jste si to. Koukejte na něj. Tady je potlučený, ale z druhé strany je krásně zdravý. Za pár dní bude uzdravený. Vidíte, tady má rodinku, tady se vytřel, všude jsou tady ty malí kapříci. Letos bylo štěstí fakticky, vydařilo se, vidíte, že jich je tady fakticky hromada. Sice většinu požere dravá, ale něco prostě zůstane a zase bude co chytat, takže paráda. Ty máho, tohle byla zolávačka teda, dva kapři. Samozřejmě oba dva byli suverénně to... suverénně s mírou, takže kdybych je vzal, tak bych měl to nachytáno za 5 minut. Taky dobrý. Takže mám mokrý rukáv, sakra. Ale jako tohle to masakr, no, jdem to tam hodit. Ježiši, další! Už zase! Kurňa! Tady jede! A už stačí. Je první zdolávačka z druhé strany. A vidíte, jak jsou naštvaný, jo? Jak to chňapnou prostě a... letěj. Ty, jak já ho tady vyndám, ale... zaručeně nespadne, jako no. No, tady to snad půjde, tam zahučím, tak... Kde pak je? Tady je někde před námi. A i ty ryby jsou lepší. O něco. Jsou takový... okolo 2 kg. Ale skáčou na to taky perfektně. Škoda, že se na to pořád nedaří chytit nějakou lepší. Tady kdo si všimnul, to bylo naskočit skválně. Takže já to hodil daleko zase, než to vytáhnu. Kolik všich máme? Ten je pátej? Asi jo. Tady hodinku, něco přes hodinu. Se pak podívám, kolik je. Dělám nějaký vstup. Ne do toho druhýho. Tady prostě všechny ryby mají zvykem je do toho druhého prutu. A nebo to zapresovat tady dole do těch kamenů. Vidíte jo? Jako naschvál prostě, kdyby to věděl, že to tam je. A on to určitě i ví. Pojď, pojď, pojď. Tady bude gigant. Koukejte na něj. A zase je to ten. Tak kdybych bylo tady celý hejno těchto nízkých. Jste klounů. Pojď k nám. Zatím se netočí druhý prut. Překvapivě. Schválně zkusím jeden ten prut hodit blíž. Schválně si jsou ty ryby u toho břehu. Pojď. Pomaličku, máme čas, nemusíš se bát. Tak, teď to bude manévr. Kapra přidržet, opatrně přitáhnout, aby nespadl, ještě ne. Tak, hodný kapr. Ne, nebudem se ani klouzat. Mě už někdo chytil, viď, možná, že já dokonce, no.
Ne, nebudeme se klouzat, není to skluzavka tady, tady je to nebezpečný na takový hrádky. Ukážeme se. A pustě, vidíte, tady ho někdo chytil. Tak, utíkej. No, další ryba je ve vodě. Tak tenhle ten prud teďka zkusíme hodit blíž. Schválně, jestli přijde nějaký záběr. Si ten háček bude trošku třeba přelíznout. Kažte. Vidíte, jaká je stále brousím, tak už za chvilku tam nebude skoro nic. A jo, trošičku ho líznu. Oni jak tady tou hubou rejdí v těch šutrech, aby se toho zbavili, tak prostě udělají cokoliv. A ten háček trošku přitupěj. Ale super. Tady ty ryby jsou lepší, no. O dost větší než na té mělké části. Tady to už zase. A tentokrát to nechal. Takže vlastně jsme tady 2 hodiny. Za tu dobu jsme chytli několik těch větších kaprů. Teďka to zkouším tady blízko, podle těchto kamenů, jestli tady nějaká ryba plave, tak by se neřeklo na těch 15-20 metrů, jestli tu něco vůbec je. Třeba není. Nevím, když tak to potom přehodím dál. Přece když to hodím takových těch 40-50 metrů, tak je ten záběr relativně hodně rychlej. Docela zvědav, jestli jsou i tady blízko, nebo jestli je to tento hluchá zóna. Takže vidím tady bolena prohánět, ale jestli jsou tu kapři, úplně netuším, přitom hloubka je tady solidní, hnedka s krajem, to vlastně jde až na to dno. Tady vlastně ty kameny, to je něco jako násyp. Takže vidíme, jestli něco přijde z jen ty blížší zóny, nebo jestli jsou všechny ty ryby jenom dál. Myslím, že Toasty je docela dost dobrý atraktor, vyrovná se to podle mě klidně tuňákovi. Když teda ten je to masnější, takže asi pro léto přeci jenom trošku víc účinné, měla by byla i sranda udělat co uvojit, ani těch topaštík třeba někdy pro budoucna. A samozřejmě, jak jsem řekl, jestli chcete to guláš, tak tam dejte ty lajky, napište koment nějaký, udělej to guláš, bude zase sranda, že jo. Myslím, že je to ta poslední věc, kterou tam propagovali v těch reklamách, ten ty, ta paštíka, ještě tam měl nějakou makrelovku, nebo co to tam bylo, už nevím, a potom nějak ten ty Toasty jsem tam ještě viděl, a ještě tam měli to guláš, vařej to tam v tom hrnku, tak na to docela zvědavej, třeba jestli na to to taky bude jezdit, nebo to bude už hluchavka, protože zatím jako Toasty frčej, no, i když v první chvíli jsem měl trochu strach, když to vlastně nějakou dobu ani nepohnulo, bylo to podivný, jak kdyby tam vůbec ryby to nebyly, prostě všude začaly brát až 5, nevím proč, já si říkám, poslední den školy, tak měli párty, no, se sjeli někam do zátoky zmrzkat, na šrot někam, už přijeli a bylo to v pohodě, no, takže za mě fakticky, když tam ty ryby jsou, tak prostě tohle to je nepřekonatelný, to tam prostě spadne a za chvilku tam je, jo. Myslím si, že by tady bylo víc větších ryb, protože tady bohužel bída chytit to vůbec takhle na odhoz je spíš velká náhoda, tak si myslím, že by na to brali úplně v pohodě, jako už i někteří samozřejmě to diváci psali, že to zkoušeli, a dokonce jeden psal, že na to chytil i kapra přes 60, takže úplně v pohodě, jako myslím si, že tenhle ten atraktor bude hitem tohohle léta, že spousta lidí to zkusí, protože fakt jako ty paštíky, to je vlastně to, že oni jsou masný jako prase a tím, jak jsou to masný, tak prostě automaticky lákají a všechno se z toho začne okamžitě uvolňovat, protože je to vlastně, dá se říct, ošetřený teplem, ale přitom to v té konzervě zůstává, že jo, a pak to jenom to vyndáte a všechno se automaticky uvolňuje, navíc je to vlastně potravinářský, takže tam je účelem, aby se rozvinula co nejvíc ta chuť, že jo, abyste to vůbec snědli a příště si to šli koupit znova, takže potom to celý je. Je to masný, je to nějakým způsobem trošičku přivoněný samozřejmě. Buďme naivní a vidíte, že to prostě funguje, no. Už. Ten se taky to nemaže. Takže jen jsem dotočil vlastně těch pár vět a tady u toho břehu to hnedka chytil, že jsou i relativně blízko. Vidíme, co tam bude za kapra.
A ty jízdy jsou takový lepší, brutálnější. A zase do toho druhého prutu samozřejmě půjde. Vidíme, co jsme chytli. Samozřejmě jako nejsou to obři, ale je to docela zábavný, udělá to jízdu. Chytí vám to prostě prut. Škubne to s váma. A zase tam prostě půjde. Pojď do těch kamenů radši, tam to zkoušej utrhnout. No. Prostě klasika, no. No, už to asi pochopil, kam má plavat. Tak kde pak je tamhle, vidíte ho. A je to všechno taková ta velikost 40-50. No a teď bude dělat bordel, teď. No pojď. No už se nám to asi podaří. Tak pojď. Ne, ještě se mu nechce. No tak pojď. Pojď se ukázat. Lidi tě chtějí vidět. Pojď. Vidíte? Ten si někde šikovně poranil skřely. Ukážeme si. No ty jsi byl taky na tom tření, viď? No to je mi jasný úplně. Hodnej kapr. Myslím, že to berou doslova poctivě. Buď hodnej. No stačí. Vyndáme to, aby jsme tě nepotrhli. No, už to bude. Už to je. Počkej. Ty jsi ale kluský chlapík. Vidíte, takhle se poranil. Tady ale už se mu to krásně hojí. Za pár dní už to nebude vidět vůbec. Tak ho vrátíme. Oni samozřejmě, když se třou, tak jim je fuk, že jsou v takových kamenech. Prostě plavou vedle sebe a nezastaví je nic. Vidíte, šupinky pryč, pobitej, rozkubanej a stejně nic ho nezastaví. Právě takovýhle ryby jsou na to tření skvělý, protože je to ještě mladý, nízký úhyny, což u těch větších tokusů, takovýhle to poranění jsou trošku problematičtější. Přeci jenom si víte, že 15-letý člověk se taky hojí mnohem lépe, jak třeba 70-letý. A o tom to všecko je. Takže zase, co háček, ten je dobrý, takže se to zkusím tady jenom takhle blízko, jestli zase něco přemluvíme, takže to fakticky tahaj. Ještě samozřejmě, koho by zajímalo, jaký tam mám vlastně ty háčky, tak to jsou od toho ProLogicu, jsou to ty XC5-ky. Fakt jako ten háček si dá úplně lehounce přibroustit, stačí jenom z jedné strany špičky ho přejet. Háček se přibroustí vlastně, mám na ty dva háčky nějakých, musím si říct 50 ryb tady na těch šutrákách všude. Dá se říct, že ten háček snese dost, spadly mi z něj dvě nebo tři ryby vlastně z té hromady. Takže fakt pohoda na takovýhle to odhozových chytání v pohodě. Mám to ve velikosti 2. Víte, že není to nějaký obrovský, takhle proti palci je to velký, asi jako palec člověka 180 cm, tak si to představte. No. Tak. 1,5 cm to má asi. Že takhle to vypadá. Ty háčky jsou dost lehký, ale přitom jako netupí se nějak jako enormně rychle. Ten háček se stupil po nějakých 7-8 rybách trošku. Pořád by byl samozřejmě chytatelný, jako, ale já si to vždycky radši přiostřím, aby to bylo 100%. Přeci nemám rád takovou tu jízdu, kde nám to praští to nahoru a najednou nic, jo, protože ta ryba to prostě dokázala plivnout ven. Tohle to, když trošku takhle z jedné strany přejedete, mám i ten AliExpress pilníček, sice za moc už to nestojí, tak stál taky 20 korun, ale ještě mám někde druhý, musím ho najít. Ale za mě fakt dobrý, začínám pomaličku uvažovat, že ty háčky budu pomalinku měnit a myslím, že dneska ještě dochytám, ještě mám kousek k tomu protihrotu, ono pak když už jste úplně u toho protihrotu, tak už tam není fakt co jako brousit, takže
asi tak, no, jak ty háčky jsou fakt v pohodě, jako tyhle ty chválím. Konečně po tom, co jsem měl ty, vlastně ty Foxy, že jo, tak asi víte, že ty Foxy to nebyly žádná sláva, je to polovina ryb z toho spadla, navíc se to stupilo hnedka, takže je prostá katastrofa. Ležejí tam někde v tašce dole, když budu potřeba chytat nějaký nástražní rybky, tak si vyndám třeba. A nic jiného asi moc nejsou. Třeba někomu to, někomu chytá, jenom mě vůbec teda. Tady je ta XC5, nebo CX5. Jako háčky jsou to relativně drahý, ale snesou dost. Já už jsem je měl, ale byl v takový silnější verzi a nejsem si jistý, že to byly zrovna teda tyhle. Ale měl jsem za to, že jo, no bohužel. Vidíte? Něco tam máme. Ach jo. Se tady musím vyhrabat. Z toho pelechu. Co to bude? Je tam něco? No, nevypadá to. Ne, není tam nic to. Možná cein, nebo něco takového. Záběr to byl, dá se říct, nulovej. A zbavila se toho. Víte, to je ten háček vlastně, protože už jsem ho dost obrousil, ale pořád chytá perfektně. To bude chtít malinko líznout zase. Vysvětli mi tohle to, to někdo jako, jako ten člověk, co tady jako předvádí. Přijel mi to napruty, provokativně. To jako tohle to je prostě tyjo, epic vlastně. No, má prostě lodičku a všichni se z toho posereme, vole. Ten nebo co. No tak něco tam je. Tam není nic. Nevím, jak ho asi tím krmítkem trefím za chviličku, protože já si tam chci nahodit a prostě se mi sem to nasomruje a zblázní se. Ty vole, je tohle normální? No, tak samozřejmě potřeboval bych si to nahodit za něj, no, bohužel. Prostě. Mě prd chytí tady a já tohle to nepochopím prostě, člověk má 2600 hektarů a musí se nadspat přede mě prostě. No a konečně jde do háje, to pochopil. Je super, no samozřejmě co vlastně přijel, tak ani škup, že jo, když na tento motor prostě zapne, tak který by odsaď zmizej, je to v háji úplně. To je prostě klasika tady, máme 2600 hektarů, ale prostě... No tak něco to chytlo. Ty vole, jsi normální? A něco tam fakt je, člověče. Sejnek. A igeliťák se chytil chudák. Taká cejnoplotice, tohle taky kříženec asi. Tak ho pustíme. Vidíte se, co tvoří, jo? Neskutečný. No. Zastav si ještě, no, rychle. No, máme. Víte, on tak slodí. Už zase to začne normálně brát. A pleť bůh, ale on to tam asi někam zapích, čověče. A už dobrý. No. To je docela malér, někde tam vysíme. A i s rybou. Už se to podařilo, osvobodili jsme ji.
No, je tam ten vál. Co to tam bude? Práta na malýho kapříka. Samozřejmě velký, jak tady prostě vodí, jak zmizeli. No, klasika, no. No pojď, maličkej. Pojď sem, pojď. Ty jsi špuntík. Tak, ukážeme si. Ten je hodně malinkatej. Třicítečka. Au, ale steklej. Když je fakt začalo vlnobití. Docela krušný. Takže já už jsem tento dnešní speciál vlastně ukončil. Měli jste, že kvůli prostě lidem, který nemají absolutně kouska nějaký rybářský slušnosti, prostě aby udrželi nějakou rozumnou vzdálenost, tak naprostý konec, prostě jakmile přijel s tím, tak jenom chytli toho cejnka, k tomu toho minikapra, naprostej to konec, všechny ty velký zmizely, ty pěkný. A už tak bohužel je, no. Prostě nechápu, proč ten člověk nejde někam dál, jako. Já většinou tyhle ty věci nenatáčím, nebo to vystřihávám, ale dneska jako fakt už toho mám dost, protože za prvý chtěl jsem tenhle ten speciál dotočit. Chtěl jsem, aby to bylo perfektní, samozřejmě šel jsem kvůli tomu speciálně dřív. A pak prostě takhle vám to pokazí zbytečně, jo, úplně. No. Ale to je skoro každý chytání, bohužel, no. Prostě jakmile vyleze slunce, tak vyleze i tohle to a už. Fakt jako už jsem na to dost jako alergický, protože někdy už, že vám prostě jede provokativně 10 metrů před prutama, jo. Jen tak se prostě kouknout, co tam děláte, nebo já fakt nevím, jak to nazvat, a pak jede pryč. Tak to je prostě něco, no. Ten jeden tam chytal, prostě ten druhý se tam přijel jen tak kouknout. Vyvalený tam byli, oba dva. A ještě můžou prskat potom. A už fakt dneska toho mám až dost. To tady zahodí, jo, takhle. A já už po nikom to nebudu uklízet, já už jsem se na to vykašlal. Protože to akorát uklidíte. A oni to tam hází znova. To už je úplně marný. Už to mám fakt šio plný zuby úplně. Přátelé, já doufám, že dnešní video se vám aspoň trošku líbilo. Když už mi fakt u něj chvílema nervy tekly. Jestli jo, tak budu moc rád, když dáte like. Samozřejmě, jestli chcete ten guláš, tak dejte koment nějaký nebo ta. Naházejte ty lajky, abych viděl, jestli vám to líbí. Já to natočím. Teď už vám popřeju hezký zbytek dne a naschledanou.